večer, vážené dámy, vážení pánové, milé děti, mládeži. Dovolte mi, abych jménem organizátorů dnešní akce, a to Opavské kulturní organizace a střediska volného času v Opavě, vás přivítala na dnešním novoročním koncertu. A ráda bych ještě uvedla, že dětský pěvecký sbor Domino je nositelem ceny Zlatý oříšek za rok 2013. Je to krásný úspěch. Setkali a zpíváme také mnoho jeho písní. Yeah.
oslavili 20. výročí činnosti našeho pěveckého sboru a setkali jsme se s panem Bobem Chilcottem. Takže vzpomínka na Boba Chilcotta, The Lily and the Rose. Thank you.
Jak se říká, já jsem jeho žačka, takže já moc krát děkuji.